Budeme vyrábět saju, samé saja, na kterou budeme používat rejnoči kůži typu kajragi, kajragi samé. Standardně používáme tady tuto, to je to vlastně stejná kůže, stejný samé, který se používá pro výrobu rukojetí nebo potahování rukojetí na japonských mečích. Běžně se to dělá, takže se vyrobí takováhle slupka, která potom jde na ten meč, nalepí se to na tom. Jo. Rozdíl mezi tou kůží, tou běžnou, tady touhle s tou, tím kajragi, jo, je vlastně v struktuře těch kamenů. Jo. Tady tenhle je taky výrazně tvrdší, výrazně pevnější. Jo. Zatímco s tou kůží se poměrně snadno manipuluje, je ohebná, jo, a je taky relativně tenká, tak tady tato kůže je velice, velice tvrdá, jo, je těžké s ní pracovat, tak je to její tloušťka je mnohem, mnohem větší. Takže abychom byli schopni s tím potáhnout tu saju, tak si ustřihneme vlastně takový kus, který potom bude muset namočit, otočit, obrousit celou tady to vnitřní část, aby byla tenčí, aby s ní šlo pracovat, a teprve potom budeme postupovat stejně, jako bychom pracovali s tímhle typem kůže. Že máme vlastně ty pláty toho Rhinoka, jo. Je to velice, velice tvrdé, takové nepodajné, tak je potřeba to změkčit. A měkčí se to tím způsobem, že to vlastně strčíme do vody a by nám to mělo zbytnout. To vidíte, že to tuhé, že to ani nejde ohnout pořádně. Jo. Jeden kus. To necháme pracovat. Po 2 hodinách je ta kůže trošku měkčí. Jo. Vidíte, teď se dá krásně tvarovat. Jo. Takže to je potřeba udělat, jo, pokud s tím materiálem chceme pracovat. My si teďka vlastně otočíme takhle tu kůži ven, jo, aby se dala brousit. Až znovu uschne, obrousíme tu silnou část tak, aby se dala pěkně obrousit. Zafixujeme. Máme další den, už je nám trochu oschla, takže si to rozbalíme a budeme ji obrousit. No, takže máme teďka takhle otočené tím kamenama dovnitř, tohle tu část budeme brousit. Jo, tady výrazně tenčí, než je tady. Jo, tady je tenká, tady je tlustá. Jo, to platí i tady. Tady je tenká, tady je tlustá. Jo, takže celou tu plochu musíme obrousit do tohohle stavu. No, takže tady máme tu neobroušenou, tady je to obroušená, jo, vidíte, je skoro průsvitná. Jo, když si takhle podíváme, tak to je vidět. No, takže tady tuhle tenka zase namočíme, až nám vznikne, tak ji budeme dávat na saje už propasovat. Jo? A budeme brousit i tady tu druhou. Mám tady takovou, že jedna vznikla. Mám připravenou. Jo? Taková je chaděrka. Si sušíme.
budeme ji dát na sajnu. A potom bude potřeba samozřejmě i tady upravit se střínou tak aby prostě byl na prostředku pěkně spoj. Tady to budeme dělat ze dvou polovin, jak vidíte, jo, z toho důvodu, že ta kůže prostě nebyla tak dlouhá, aby šla použít v jednom kuse. Tak celou noc nám sajal schla, prejnok, takže dneska je vysušený, tvrdý. No, není to úplně samozřejmě na 100%, ještě to budu chvíli pracovat, nicméně můžeme začít pokračovat v práci. No, tady si změříme. To je trochu delší, takže si to zkrátíme. Takže teď máme krásně tu kůži nám. Na tom sedí, jo, pěkně se stáhla, zpevnila. Musíme teďka budeme brazovat tady na téhle části, to znamená, že se střínem a brousíme jednu druhou, jo, tak aby k sobě takhle pasovali, licovali, jo. Aby tam byl co nejmenší spoj. To samé musíme udělat tady, kde je vlastně spoj jakoby mezi těmi dvěma polovinami, jo, nejlépe tak, aby to nebylo vidět. To znamená, že si upravíme, třeba tady máme velké kameny, tak si to upravíme i tu druhou, aby to do sebe zasunuli. Pak samozřejmě, jak se to zalakuje, tak to spojení bude prostě minimální. Jo. Taky tady máme otvor na koketanu, jo. Nicméně to si připravíme na hrubo, až se to nalepí, jo, tak se to bude začišťovat napřesno. Tady je součástka kodžiry, jo, kterou jsme si záměrně dělali o něco větší. Jo. Vidíte, jo, po nalepení tam bude mírný přesah, opět se to doladí až do finále. To máme tady takhle zbroušený, jo. Třeba to rezat pak takhle šikmo, aby ty na sebe takhle sedly, jo. Ne na kolmo, ne takto, jo, ale takhle šikmo, jo. Tak to. No, na sebe pěkně dosedne, po zalakování ten spoj téměř není vidět, jo. Tady máme vlastně broušené ty spoje, jo, aby to nebylo vidět. Tady máme kolem osazení, ještě musíme upravit na přesno.